obci Hlasivo, která se nachází v okrese Tábor v Jihočeském kraji. Rozlohou nevelká obec o výměře necelých 13 km čtverečních a s počtem zhruba 160 stálých obyvatel leží v nadmořské výšce 565 metrů nad mořem. První písemné zmínky o Hlasivu pochází už z roku 1315. Ve středu stojí jako dominanta kostel Narození Panny Marie. V Hlasivu najdeme také budovu obecního úřadu, který spravuje i další místní části – Hlasívko, Rašovice a Temešvár. Obec má vlastní hasičskou zbrojnici, 5 malebných rybníčků, z nichž můžete vidět rybník Vosí a dětské hřiště. Stromy starší než 100 let tvoří krásnou alej u hlavního příjezdu do obce. V místní části Rašovice stál zámek, na jehož základech by nový majitel rád založil biofarmu. Najdeme zde kapličku a dohlédnout můžete až na pověstmi opředenou horu Blaník ve středních Čechách. Na druhé straně pak uvidíte Šumavu. Za vsí se v 15. století konaly takzvané poutě na hory, při kterých se lidé vydávali za husitskými kazateli na kázání na vyvýšených místech pod širým nebem. Hlasivské vilejvy nejsou samostatnou obcí, jde o 11 havířských chalup, které stojí na 3 různých katastrálních územích. Ves dostala název podle šachet, ze kterých se vylévala voda, aby se zde mohlo těžit stříbro. Pozůstatky těžby haldy zde najdeme dosud. Po stopách stříbra se můžete vydat stezkou Stříbrná osmička. Deset chalup, kde nejsou trvale hlášeni žádní obyvatelé, pak tvoří část obce Temešvár. Najdete zde starý dub, rozeklaný od úderu blesku. Poslední a nejmenší místní částí Hlasiva je Hlasívko. Ať už do Hlasiva a jeho okolí zavítáte v jakémkoliv ročním období, určitě se pokocháte pohledem na historické památky i krásnou přírodu.